Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 17. 7. 28. 30. 49. 10. 19. 73. 53. 15. 48. 5. 80. 68. 59. 77. 18. 41. 43. A číslo 42. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 9, 0, 0, 1 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.